jste nemocná, Manon. Což vy se o mě staráte ještě i teď? Jak to přijde? Nesmíte mě doprovázet, můj drahý, vaše štěstí je jinde a já vám ho nemohu dát. Což mi již nenáleží, vaše srdce? Žít v Evropě nebo v Americe na tom nezáleží. S vámi budu šťasten všude, má milenko. Dva lidé, když se mají rádi, když milují se, jsou si vším, otcem i matkou, dítětem, jež hladí. Pojď ke mně, ať se potěším. Nejsou-li spolu, jsou jen částí, spolu jsou teprv celkem vším. Ach, jsou si bratry, jsou si vlastní. Pojď ke mně, ať se potěším. Avšak, Manon, vaše oči se divně třpití jako v horečce. Vaše srdce buší hned rychle a hned zase pomaloučku, má ubohá Manon. Jsem šťastná, nic mi nebolí, jako když jsem chodívala do školy. Má taštička se prudce natřásala, to byla vaše Manon ještě malá. Srdce, ty chřestíš jako ty kamínky od mého tatínka a od mé maminky. Dopadl na zem pětkrát, odrazil se a zas už letěl v příští chvilce. Tak nějak je mi také dnes. Co to tu voní? Růže? Bez? To voní myrta s rozmarínem. Čápy nám budou sedat za komínem. Ach, jak jste horká, Manon. Myslím, že řeč vás namahá. Jen si odpočíňte. Jen si vedle mě odpočíňte. Pierre, ještě košík, ještě jeden košíček, ten malovaný s uchem, jsou tam mé a mé a mé. No, jsou tam přece mé věnečky, věnečky, vlaštovičky, skřivánkové, pejskové, miláčkové. Manon, bojím se o tebe. Bojím se. Strašně se bojím. Ne, ne. Hodiny zas už bíjí čtvrt a ruce opět zebou. Hodiny zas už bíjí čtvrt, odbíjí půl a přijde smrt. A vezme si tě sebou. A vezme si mě sebou. Nevezme. Nevezme, Manon. Vždyť jsem tvůj. Vždyť jsem tvůj ochránce. Vždyť jsem tvůj rytíř, Manon. Ach, jak jsem ráda, že jsem tak mladá. Snad se to všecko změní, když rytíř mě poklony skládá. Když rytíř našel ve mně zalíbení. Chci být moudrá, jak ty sám, moudřejší nad mudrce. Já od tebe víc nežádám, než tvoji věrnost srdce. Ještě jednou ti přísahám, Manon, že nikdy nikdo nežil šťastnější život než já. Pojď ke mně. Já to věděla, že dodnes mohou se jít divit, že jednou potkám anděla a ten anděl bude živý. Ztratil jsem ji a dostal jsem od ní důkaz lásky i v smrti.